Strana 4, cvičení 3, přečteme si zadání, čtěte čísla. Tak, jak to budeme dělat? Já vám vždycky dám nejdřív náskok, vy si ho přečtete a já po chvilce to číslo přečtu ještě jednou. 200 6. Tady pozor, 300 tisíc 60.

osmset šest tisíc šedesát osmset šedesát tisíc šest pětset šedesát jedna tisíc sto šedesát tři. 297 356. 101 jedna tisíc, Tak zvládli jsme to, já si myslím, že jo, tohle bylo jenom takové opakování, ale přečíst správně takhle veliká čísla, to někdy není úplně nejsnažší.